Dneska mám pro vás dalšího grevla, neboli štěrkole. A zase to bude něco trochu jiného. Podíváme se na model Roll 3 od české značky Pels. Jehož motem je Right to Explore, tedy jezdi a objevuj. Tak se pojďme nejprve seznámit. Základem tohoto grevlu je rám ze třikrát zeslabovaného hliníku s karbonovou vidlicí. Přitom nechybí praktické uchyty na brašny nebo blatníky a také dneska moderní vnitřní vedení bovdenů. Jednoduchý design rámu šedé barvy se mi celkem líbí. Na nic si nehraje, což je sympatické. Na hliníkový rám jsem byl celkem zvědavý. Přeci jen, dnes je modernější, ale i dražší spíše karbon. Ale musím říct, že funguje docela pěkně. Sílu přenáší slušně do pedálu a chce se mu je dopředu. Posed je pohodlný, nikde mě nic netáhne a o tlumení nerovností se stará karbonová vidlice. Jasně, ta toho nepojme tolik jako celokarbonový rám, ale hliník zase víc vydrží. O řazení se zde stará sada Microshift Advent X s jednou rychlostí vepředu a 10 rychlostmi vzadu. A zajímavostí je třetí spojka na přehazovačce, která se stará o to, aby řazení chodilo bez problémů i v terénu. Microshift je spíše budget-friendly alternativou dneska dominantnímu SRAMu a Shimanu. A nebudu předstírat, že dosahuje kvalit závodních sad, ale zdá se, že chodí celkem OK. A hlavně vypadá jednoduše na servis, což je praktické. A to samé platí i pro brzdy. Máme zde kotouče od značky Tektro. Ale pozor, nejedná se o hydrauliku, ale o mechanické kotoučovky. Takže ekonomická, ale zároveň snadněji servisovatelná varianta. A to vlastně platí i pro další komponenty. Je vidět, že u Roll 3 měla praktičnost, jednoduchost i nízká cena, prostě přednost. Brzdy brzdí při poklidnější jízdě na jistotu, jakž takž dostatečně. Ale do větších divočáren bych se s nimi asi úplně nepouštěl. Výhodou mechanických kotoučovek je to, že je nemusíte odvzdušňovat jako hydrauliku. Takže zase praktičnost a jednoduchost. Pels Roll 3 je prostě jednoduchý a tak trochu oldschoolový gravel. A to nemyslím vůbec špatně, protože původní myšlenkou gravel bikeu bylo vzít jednoduché kolo, na kterém prostě pojedete za svobodou, aniž byste se museli stresovat rychlostí, terénem, váhou kola nebo jeho servisem. A to Roll 3 myslím splňuje.
Jasně, určitě na ní nebudete závodit nebo zdolávat technické single tracky, ale můžete na ní nasadit brašny a vyrazit na dlouhý trip, anebo třeba z blatníky klidně do práce. Ono to moto jezdi a objevuj vlastně celkem sedí.